Pořád se vnucuje ta otázka, který 8-bitový počítač je nejlepší? A nejlepší v čem? Jaké by měl mít schopnosti? Je to snad Commodore 64? Snad Super Spectrum, Sam Coupé? Amstrad CPC nebo jeho metodou mírného pokroku v mezích zákona vylepšená verze Amstrad Plus, snad Enterprise s 256 barvami. Nabízím ještě jednoho kandidáta mezi Z80-kovými počítači. MSX 2. Široká softwarová základna. Množství rozličných periferií. MSX Basic. Podpora formátu FAT. Kompatibilita se CPM a příkazová řádka příbuzná s MS-DOSem. Připomeňme si, jak standardně vypadají hry na 8 bitech. Nightshade, verze pro jedničkové MSX. Vzhled je podobný jako na ZX Spectru a dalších 8 bitech. Tak se posuňme o ten level dál. Tento Nightlore je určen pro dvojkové MSX. A rozdíl už je viditelný. Alien 8. Porovnejte s ostatními 8-bitovými verzemi. Pamatujete si toho úžasně monochromatického Batmana? Ano, to je on. Ovšem teď nám kapku změnil barvy. A tohle podle hudby
Head Over Heels. Ano. Uridium. Na kterém počítači najdete nejlepší implementaci této hry? Myslíte, že na C64? Ano, je to MSX. Ale tohle je dokonce jedničkové. Zpátky ke správně dvojkovým hrám. Slyšíte hrát to rozšíření MSX Music. MSX se rozšířil hlavně v Japonsku a Japonci jsou fandové RPGček. A to nejenom těch viděných ze zhora, ale i těch převlečených do akčního hávu. Posloucháte zvukové rozšíření SCC+. Vstup do zóny příšer. Jsme stále na MSX 2, ještě jsme nesáhli po žádné rozšiřující grafice. Za to teď posloucháme OPL4. Jinak stále normální MSX 2.
Jo, a změnil jsem se, že existuje i MSX 2+. Grafický čip je proti dvojkovému MSX vylepšený. Obvykle bývá zabudovaná hudba FM Music. A pak jde spustit i takováhle hra, kde autorská práva pláčou. Některé hry a programy používající externí grafiku s čipem V9990 jsem už dříve ukazoval, ale co si ukázat něco opravdu komplexního. No totiž tato hra, Codename Intruder, běhá i na jedničkových MSX, ale s touto grafickou kartou získáte výstup na dva monitory souběžně. Jako obvykle, animované intro. Teď už běžíme opravdu na dva displeje. A to proč? Protože na jednom máme řídící panel a na druhém probíhá samotná hra. Panel nám ukazuje stav hry, dokonce vidíme i mapu, vidíme, jak daleko jsme se ve hře dostali, vidíme skóre a další údaje. A teď se podívejme na herní displej. Otázku, který 8-bit je nejlepší, takhle rozřešit nelze. Ale stejně si přiznejte. Umí snad tohle váš Commodore?